Čus, pošleš mi prosím tě zápisky z matiky? Ahoj, teď jsem přijela z nemocnice, nic si nepamatuju a doktoři mi řekli, že jsem měla obrovský otřes mozku. Promiň, ale kdo jsi? To mě mrzí, Baru, kdy jsem tvůj kluk. Chodíme spolu už 2 měsíce. Fakt? Jak ti můžu věřit? No buď mi budeš věřit, nebo ne. Ale já tě miluju. Jaká je moje oblíbená barva? Oranžová. Jo. Oblíbený jídlo? Šunková pizza? Jo, jak se vlastně jmenuješ? Adam, Krásné jméno. nechtěla bys jít někam ven a více se poznat? Jasně, bylo by dobrý se poznat s mým klukem. To by se asi hodilo, no. Tak dneska v 17:30 na náměstí zvu na pizzu. Jo, moc se těším. Děkuju. Bylo to skvělý. Nepamatuju si okamžik, kdybych se měla lépe. Tak to jsem rád, miluju tě. Já tebe víc, Áďo. Ne, já tebe víc. Já tebe víc. Já tebe nejvíc. A už dost nemáš šanci. Moje láska k tobě je tak velká jako všechny oceány na světě. Ty můj oceáne. To je nádherný, Adame, děkuju. Nemáš zaž můj oceáne? Nechceš přijít ke mně a naučíme se spolu na zeměpis? Jasně, že jo. Hned jsem tam. Nebude to vadit vašim? Ne, už jsem se ptala. Tak jo, vezmu jim čokoládu. To nemusíš. Musím. Ani nevíš, jak moc tě miluju? Moje první pusa a s tou nejdokonalejší holkou na světě. Miluju tě! Já tě miluju víc. Asi to byla moje první pusa, já nevím. Ale bylo to skvělý. Miluju tě. Dobrou noc, Adame, krásně se vyspí a uvidíme se zítra ve škole. Moc se na tebe těším. Dobrou noc. Ahoj, Baru, proč jsi nebyla ve škole? Ahoj, promiň, ale kdo jsi?